nezvolil nájezd až do koše, ale teď trefuje trojku. Těžká střela, musíme si vytvářet lepší pozice. A tohle byla dobrá pozice. Kamil Švedlík neskoroval, ale na podruhé už ano. Kamil Švedlík teď dobře vyhodnotil situaci a 3-2, skvěle Bryce Olford a Kamil Švedlík zvedá. Takže výborná úspěšnost, skvěle teď Bryce Olford. Teď jsme skvěle zastavili Matěje Svobodu, ale na trojice opět by chtělo rozhodně teď zaznamenat. Nakonec ještě poslal míč dál a ke střele se odolal až nyní a dokonce nakonec až za hranou snadné body. Zase Cartera. No na druhé. Agent Walton bere další trojku. Ještě poslal míč pod koš a hosté to ještě stihli vyťukat. No a Walton...